That can provide for safe and reliable power for many of these missions. Nuclear power in space is not new. These clips from the 1960s provide a window into the past. A U.S. program was put into place that developed and flew the world's first space reactor. Takže já děkuji za slovo a dopředu řeknu trošku něco k té přednášce, která, tak jak bylo i v úvodu a jak bylo už řečeno, tak je z mého hlediska docela teď aktuální, protože opravdu se zdá, že konečně zase se lidstvo rozhodlo do toho vesmíru se trochu víc podívat. A čili vrátit se znovu na ten měsíc, protože já jako kluk, osmiletý kluk, jsem koukal na to, jak tam poprvé kosmonauté, řekněme, přistáli. Teď jsem si to zopakoval v tom filmu, který vysoce doporučuji. První člověk jako Armstrongovi, opravdu excelentní film, velice pěkný. Můžu dělat reklamu takovou. No, takže konečně se zdá, že se znovu jako lidé rozhodli se podívat jako na ten měsíc a dokonce se dostat na ten Mars a to se opravdu bez těch jaderných zdrojů neobejde. A protože v té přednášce máme omezený časový horizont, bylo řečeno 75 minut, tak já se budu soustředit na to, čeho bych se ještě mohl dožít, a nebo na čem budete, protože vidím, že je to řada studentů nebo lidí, kteří se technikou budou zabývat, tak čemu se možná budou jako brzy věnovat. Protože víte, že Česko je členem ESA a zároveň se může zapojovat do těch projektů a i ta intenzita zapojení Česka do vesmírných projektů se zvyšuje. Takže když řeknu za svou instituci, což je ten ústav jaderné fyziky, tak třeba dozimetrické zařízení a dozimetrie, která hlídá, aby ti kosmonauté nedostali ty dávky, které by je ohrožovaly, tak je dodávána i od nás a řekněme, dělají to naši kolegové a dokonce budou mít své dozimetrické aparáty a zařízení na té. První lodi, která obletí měsíc, zase po hrozně dlouhé době po těch Apolech. Takže v České republice se k tomu můžete dostat a dokonce jako členové ESA se můžete stát i kosmonauty a třeba na ten měsíc a Mars se dostanete. Přes maska to je trošku dál, ale taky, taky by to bylo možné. Takže při tom našem povídání já se budu nejvíce věnovat tady těm částem 1, 2, 3, 4. A tu pátou část to bude jenom takové prolítnutí těch obrázků, co tam jsou, a jenom taková možná pozvánka třeba na nějakou další přednášku. Takže úvod už mám trošičku za sebou, a pak se hned podíváme, proč vlastně ty zdroje potřebujeme, trošičku si to rychle zopakujeme, k čemu je využíváme, a potom se podíváme na ty jednotlivé které můžeme, ty jednotlivé jaderné zdroje, které můžeme využít. Takže první pro se podíváme na radionuklidové zdroje, které se využívají, využívaly a v současné době jsou tam jednak velké otazníky, ale zase i třeba velké naděje. A druhou možností jsou jaderné reaktory, což byl ten film o tom kilopauru, což je reaktor, který teď se začal znovu vyjíjet nebo se vyvíjí a měl by teda být tím, který by třeba byl pro ten měsíc. Něco si povíme o té problematické historii těch reaktorů ve vesmíru a zároveň se podíváme na ty nové naděje a na to možná na tu novou renesanci. Takže k čemu potřebujeme ty zdroje? První věc je, že je potřeba pro návrat na měsíc a tam je třeba si uvědomit, že s tím měsícem je velký problém, protože tam den a noc se střídají během 14 dnů. Takže 14-denní noc je takový záhul pro baterie, které ty baterie nevydrží. Žádné chemické, nebo většina chemických baterií a akumulátorů nevydrží 14 dní. Takže už v minulosti ty mašiny, které potřebovaly fungovat déle, tak my museli mít radionuklidové zdroje, a to buď proto, aby jim přímo dodávali elektřinu, anebo aby aspoň udrželi jejich tepelnou pohodu po tu měsíční noc tím, že ta elektronika se vyplá, jako spotřeba se snížila na nejnižší míru a vlastně to zařízení přenocovalo. Takže ty zařízení, které byly v laboratořích, které se instalovaly a poli, tak tam produkovali elektřinu a dokázali teda přežít ty, ty měsíční noci a zároveň i dodávat elektřinu a řekněme fungovat. U toho lunochodu, který tady taky máme, tak tam byly radionuklidové zdroje jako zdroje tepla, aby on přežil i po tu dobu, kdy teda byla ta noc a byla zima. Ty plánované stanice, které tam budou, nebo výzkumné stanice, ať už robotické nebo lidské, tak se předpokládá, že budou fungovat dlouhodobě. Čili nepředpokládá se, že by tam byl jenom těch pár dní, které jsou po ten den a musí se tedy zajistit pro ně dostatek energie a tohle to můžou zajistit jenom ty radionuklidové, nebo radionuklidové zdroje nebo reaktory. Druhou, druhým důležitým řekněme, úkolem, který teď stojí před námi, tak je cesta na Mars a případně kolonizace Marsu. Tam je nutno zajistit dostatek energie v podmínkách, že nastane jednak třeba ta marťanská zima a případně, když tam začne období těch písečných bouří, a nebo když nastane ta písečná bouře i v období, kdy to nečekáme, protože nemůžeme doufat, že těm kosmonautům, kteří prostě budou i tak mít dost nebezpečí, tak ještě, že by neměli dostatek energie i v případě, kdyby, kdyby se něco takového stalo. To je jeden úkol. A druhý úkol, který by bylo dobré vyřešit, je zkrácení cesty na Mars. Čili nějaký pohon, který by dokázal zrychlit ten přesun na ten Mars, a to je z toho důvodu, o kterém jsem trošičku mluvil v souvislosti s těmi kolegy, kteří pracují u nás v ústavu, a to je ta dozimetrie a nebezpečí těch radioaktivního záření během toho přeletu. Čili to zkrácení by se dalo taky právě uskutečnit pomocí těch jaderných, případně radionuklidových zdrojů a něco si o tom více poví. A víme, že ty radionuklidové zdroje se tam velice intenzivně využívají a využívali je všechny vozítka. Curiosity je využívala jak pro dodávky elektřiny, tak pro teplo, dodávky tepla a ty menší vozítka, které tam byly předtím, tak ty sice fungovaly jenom na sluneční baterie jako elektřinu, ale nepřežili by t, právě ty, tu marťanskou zimu a nebo takové ty horší podmínky přes ty noční podmínky, kdyby tam neměli tepelné zdroje, které udržovaly tepelnou pohodu toho vozítka. Takže tohle to byl taky důležitý úkol, které ty radiostopové zdroje měly. No a kdo viděl film Marťan, tak je mu jasné, že bez, on by nepřežil bez toho radionuklidového zdroje, který tam, který tam měl a který využil teda k ohřevu v dané chvíli. Tak. No a bez těch radionuklidových zdrojů, tak co opravdu nejde, tak nejde jít někam dál než, řekněme, k Jupiteru, protože víte, že poslední sonda k Jupiteru, tak ta je na fotovoltaických panelech, i když jako to má obrovskou rozlohu, ale ty předchozí a hlavně ty sondy, které letěly ještě dál, a vlastně dneska už první z nich opouštějí sluneční soustavu, čili začínají prohmatávat ten prostor, který je jako mimo sluneční soustavu, řekněme, koukají se už, jak by to bylo při tom letu ke hvězdám třeba, tak v tom tomhle ohledu se bez těch radionuklidových zdrojů neobejdou a ty sondy, které už dospěly k těm hranicím sluneční soustavy, tak pořád vysílají a jenom právě díky těm radionuklidovým zdrojům, které se využívaly. Takže tohle je taky důležitý a tam si řekneme, že momentálně jsme ve velice špatné situaci, protože v současnosti lidstvo ztratilo schopnost tyhle ty radionuklidové zdroje produkovat a nemá je. A to je i třeba důvod, proč řada velice jako skvělých nebo z mého hlediska aspoň fantastických sond, které se plánovaly nebo plánu projektů je odkládaná nebo ne v těch soutěžích mezi těmi projekty, končí vzadu, protože není jisto, jistota, že by se do té doby pro ně ty radionuklidové zdroje nebo případně reaktory vyrobili. Takže tohleto je velká momentální slabina a tohleto je třeba řešit. No a pak jako pochopitelně, co už nejde vůbec jako skutečně bez nějakých jako velice intenzivních zdrojů energie, které jsou spojeny s těmi uh, jadernými technologiemi, uh, tak je případně cesta ještě dál. Já jsem říkal, že první naše sondy začínají prohmatávat ten mezihvězdný prostor, ale uh, je to teda úplně na krajičku a víme, že ty vzdálenosti jsou extrémně velké a pokud bychom se k ním chtěli dostat, přes ně chtěli dostat, tak potřebujeme ty jaderné zdroje. Ty nejbližší uh, exoplanety, které máme, tak jsou opravdu i u těch nejbližších hvězd. Zároveň já to za chvilinku ukážu, tak ty nejbližší, uh, nejbližší, hvězdy, které okolo máme, tak dominantně jsou to červení trpaslíci, rudí trpaslíci. Takže víme, že ty první naše kolonie budou na exoplanetách, které jsou okolo těch rudých uh, trpaslíků. A zase musíme umět zajistit podmínky pro životy v těch uh, Téhle situaci a případně musíme vymyslet, jakým způsobem se tam dostat. Ale tohle řekněme možná víc ještě pro, tu, pro to příští podívání. Povídání tady je jenom ukázka toho, jak to v tom okolí našeho slunce vypadá, takže je vidět, že. Je tam zhruba okolo 55 hvězdných systémů, je tam okolo 56 normálních hvězd, 15 hnědých trpaslíků, to jsou ty úplně hvězdy jako z těch nejmenších hmotností, které v podstatě se nedostaly ani do té fáze takového normálního hvězdného života, a čtyři bílí trpaslíci. No a z těch normálních hvězd jako je 640 těch červených trpaslíků, čili dominují tam ti červení trpaslíci. Tady je ukázáno několik těch exoplanet, které, případně by byli mohly být těmi cílovými objekty. Já tu první jsem ukázal úplně na začátku, to byla taková ten roz 128, to je jako opravdu jedna z takových jako nejlepších planet, které, o kterých dneska, dneska, víme, které jsou takovými nejnadějnějšími. Ale už dopředu je třeba říct, že ty jejich podmínky nevypadají, že by byly lepší než třeba na tom Marsu. Čili když my se nenaučíme žít na Marsu, tak nemá cenu zatím ještě se snažit o to letět, Dál. Takže ten první krok jako musí být k tomu Marzu a o tom si budeme asi nejvíce v tomto, při této přednášce povídat. Tak. Takže teď se podíváme na to, jaké ty jaderné zdroje můžou být, čili jakého typu. Ta, ty možnosti jsou čtyři v podstatě. Jednou z nich je možnost, kdy získáme energii v rozpadu jader, čili máme radioaktivní jádra, které se rozpadají. Ty trosky, které přitom vznikají. Dominantně se využívá alfa rozpad, z těch důvodů, že ta alfa částice má největší ionizační ztráty, čili nejrychleji se zastaví. Nejlépe probíhá přeměna té kinetické energie na tepelnou, takže ta tepelná energie, která vzniká tou přeměnou té kinetické energie, se potom využívá k tomu, abychom vyráběli elektřinu, případně teplo, které potřebují ty sondy. Druhou možností je energie, která se uvolní při štěpné reakci těžkých jader, čili to jsou ty jaderné reaktory. V tomhle tom případě to využití té energie je daleko vyšší a to můžeme i z toho, protože při jednom štěpení se uvolní energie 200 mega voltu. Nemusíte si jednotky nějak pamatovat, protože jde jenom o srovnání. A při, té, při tom rozpadu jader, při tom třeba alfa rozpadu, tak je to něco okolo 5 Mega elektronvoltu, čili vidíte, že je to víc než řádový rozdíl, takže je víc než řádový rozdíl v té hustotě energie, čili ty jaderné reaktory jsou z, tohoto, z toho hlediska daleko efektivnější. A pro tu kosmonautiku je tohle důležité, protože už jenom to přepravit určitou masu na oběžnou dráhu, tak když to můžete desetkrát zmenšit tu hmotnost, tak to je opravdu docela diametrální rozdíl. Třetí možností je teda energie, která se uvolní při slučování lehkých jader. O tom si tolik dneska povídat nebudem, protože, jak jsem říkal, já se soustředím na to, co bude v takovém tom dohledném horizontu a v čem je momentálně takový největší pokrok. Ale trošku o tom něco povím. Tam je ta efektivita toho využívání té energie ještě vyšší, ta hustota té energie na jednotku toho paliva by byla ještě, ještě vyšší. No a úplně nejvyšší by byla při využití energie z anhelace přičemž dochází opravdu, může i téměř k 100% přeměně té energie, klidové energie spojené s hmotou, jako v tu kinetickou energii, kterou my potom využijeme, ať v podobě tepla nebo v podobě toho pohonu. A v tomhle tom případě by se ta hmota využívala téměř 100%. A je třeba říct, že pokud bychom uvažovali o mezihvězdných letech, tak s největší pravděpodobnosti je nutný opravdu vyřešit problém buď s tou nebo anebo rovnou i s tou anhylaci. K tomu se za chviličku trošičku dostaneme. Tady je jenom vidět takový ty základní čísla a vidíte, že teda při využití těch chemických reakcí tak využíváte z té klidové energie opravdu jenom minimální, minimální ča, část. Při tom štěpení je to mezi desetinou procenta až jedním procentem. No a při té při té anhilaci nebo při nějaké využití těch částicových procesů, tak můžeme dojít až téměř ke 100 a dostáváte se od 10 na 7 džaulu, což je v té chemii tady o 6 řádů výš a tady se dostáváte v podstatě téměř o 9 řádů výš v té hustotě energie, čili což je hrozně důležitý právě třeba při těch mezihvězdných přeletech, kdy teda na, na, potřebujete obrovské množství energie a jestliže to navíc musíte urychlovat to palivo zároveň, tak se dostáváte jak u těch radionuklidových zdrojů a už vůbec ne u chemických, do prostě ne, nemožných, nemožné situace, jako že to nelze vyřešit jinak než těmi jadernými metodami. Tady jsou teda ještě jednou zopakovat ty typy jaderných zdrojů, takže máme ty Radionuklidové zdroje, které využívají ten rozpad radioaktivních jader. Ty zatím byly ve vesmíru využívány nejčastěji a ty jsou řekněme těmi úspěšnými, které nám umožnily vysílat ty sondy do velmi vzdálených částí sluneční soustavy a řekněme poznat i ty místa, kde ta solární energie nejde příliš využít. Druhou možností jsou jaderné reaktory, které využívají štěpení těch velmi těžkých jader. A tyhle ty se zatím využívaly Jenom, jenom, v omezené míře a takovým, takovým větším programem jejich využití byl ruský program radarových družic, které sledovaly americké ponorky RORSAT, takže ty využívaly teda jaderné reaktory a už od v podstatě 92. roku se tyhle ty reaktory nevyužívají a od té doby vlastně reaktory ve vesmíru využívány nebyly. Termojaderné zdroje, tak víte, že ani na Zemi jsme zatím nevyřešili ten problém, jak postavit nějakou termojaderný zdroj energie. Pracuje se na ITERu, já se možná k tomu trošičku dostanu. No a s tím anihilačním tam je obrovský problém, jak tu antihmotu vytvořit, protože nemáme žádné doly antihmotu, to je základní problém. A ještě větší problém je, jakým způsobem ji skladovat. Ale to spíš bude až na nějakou příští Příští přednášku. Jaké jsou výhody těch zdrojů? Jeden je ta vysoká efektivita produkce energie, čili můžeme to, co potřebuje ten kosmický průmysl nebo vůbec ta kosmonautika, to je snižování hmotnosti, které potřebují někam přepravit, ať už na orbitu, anebo potom třeba k té hvězdě. No a tím pádem můžu míň a míň toho paliva na víc a víc energie. Další, že to je nezávislé na okolním prostředí. To je hlavně jako problém fotovoltaických panelů, které prostě musí být v podmínkách, aby byly vystaveny slunečnímu svitu. A druhý takový věc je, že většina těch jaderných zdrojů není ohrožovaná třeba radiací nebo intenzivním magnetickým polem a podobně, což může ovlivnit jako to, jakým způsobem se chová fotovoltaika, ty, ta elektronika, která je spojená s tím, může být teda ohrožená a třeba v případě zkoumání Saturnu nebo Jupitera, tak tohle je docela důležitá věc. V principu, jestliže budeme uvažovat, že budeme kolonizovat ty rudý trpaslíky a podobně, tak je i to, že ty řekněme urán, trans e, thorium a tyhle ty materiály, které jsou potřeba pro to, e, tak se vyskytují a vodík, deutérium, e, i to helium-3, víte, že dokonce helium-3 se předpokládá, že by bylo daleko dostupnější na měsíci než v zemských podmínkách, takže tyhle ty materiály by se mohly vyskytovat téměř všude ve vesmíru, čili by byly dostupné i pro případnou tu kolonizaci jiných oblastí. E, nevýhody, pochopitelně, Každý energetický zdroj má své výhody a nevýhody, má své silné stránky a své slabé stránky, takže i ty jaderné zdroje mají nevýhody. Jedním z nich je, jsou možná bezpečnostní a ekologická rizika. Dokonce byly i havárie těchto těch zdrojů, já se u nich jenom malinko zmíním. Zatím jako to vždycky dopadlo velice dobře a žádné ekologické škody to neneslo. Další takovou je, že. Většinou je to možné jenom v nějakém takovém větším nebo velkým provedení a technologicky jsou náročné a s tím je pochopitelně spojená i třeba cena nejen vývoje, ale řekněme potom třeba i při případné produkce. Ty energetické zdroje jako potřebujeme proto, abychom zásobovali tu sondu Teplém, protože víte, že nejen člověk jako potřebuje podmínky, dobré tepelné podmínky pro to, aby mohl přežívat, ale i elektronika tohle potřebuje. Takže v tomhle případě jako musíme mít jako jednak zdroj tepla a jednak zdroj té elektrické energie. Potřebujeme to pro práci ve velkých vzdálenostech od slunce a to je pěkně vidět tady na téhle závislosti, protože ta Hustota energie, která přichází ze sluníčka, tak klesá s tím kvadrátem vzdálenosti. Takže jestliže u Země máme nějaký výkon, který dopadá na metr čtvereční, tak vidíte, že u Jupiteru a Saturnu jsou to jenom malé zlomečky. To je i ten důvod, proč ta sonda, která studuje teď Jupitera, má fotovoltaické panely, tak musí mít tak velmi velké plochy těch panelů, aby měla ten ekvivalentní. Ekvivalentní zdroj energie, čili pro ty velké vzdálenosti a větší, řekněme, než ten Jupiter, tak tam už se to stává jako v podstatě nerealizovatelné využívání těch fotovoltaických panelů a sondy, které tam letí, tak musí mít určitě nějaké jaderné zdroje. Teď ještě jedna, já jsem říkal, zajištění tepla a zajištění elektrické energie. Třetí, pochopitelně, my se musíme v tom vesmíru pohybovat, my se musíme na ten Mars dostat, my se musíme dostat třeba k tomu Plutu a Cháronovi nebo k těm objektům Kuiperova páru, pásu. A v tomhle tom případě potřebujeme i jako pohona. V tomhle tom by to jádro mohlo také pomoci a tam jsou tři možnosti, které se dají využít a my si řekneme, že se pracuje v současné době na dvou z těchto variant. První je normální tepelný motor, při kterém se produkuje horký plyn nebo případně plazma, která vyletuje z trysek, čili takový ten klasický tryskový motor, ale to teplo je produkováno z jaderného reaktoru, případně termojaderného reaktoru, pokud bychom to vyřešili. Existuje další varianta, kterou je pulzní motor, takové minivýbuchy, výbuchy, kdysi se uvažoval dokonce o malých jaderných výbuších, které by postrkovaly tu příslušnou loď tohle jako, to už, se neuvažuje, ale takové ty mini výbuchy, iniciované třeba lasery, jako při proto ten termojaderný pohon, tak to by bylo jako docela fajn, to by bylo perfektní. No a poslední možností, která má, řekněme, docela nejblíž k té realizaci a dokonce se realizuje, ale ta elektřina se nedodává z těch jaderných zdrojů nebo radionuklidových zdrojů, ale dodává se z fotovoltaiky, tak jsou jontové motory. V tom případě by ty jaderné zdroje sloužily jako zdroj elektřiny pro urychlování těch jontů, no a to elektrické pole urychluje ty nabité jonty. Ten motor má obrovskou výhodu, že může pracovat velice dlouho, čili stabilně, stabilně funguje. Momentálně jsou využívány třeba k cestám k planetkám. My se o tom trošičku zmíníme, takže jsou s tím zkušenosti a tenhle typ motorů by byl docela dobrý právě na zrychlení, jak cesty třeba na Mars, nebo cesty právě do těch vzdálenějších oblastí. Jo, a hlavně umožňuje potom manévrování, nefunguje jenom po tu dobu startu ze Země a podobně. Výhodou jsou, že můžou pracovat velmi dlouho, větší účinnost využití paliva. No a potom oproti těm klasickým raketovým motorům, tak mají tu výhodu, že v podstatě můžete velmi častokrát zastavit a znovu spustit, čili můžou pracovat jako v okamžiku, kdy je potřeba, je to takové, může to být daleko efektivnější. Tak, takže teď už se dostaneme k těm prvním. A tohle jsou teda radionuklidové zdroje, které využívají rozpad radioaktivních jader. Jak jsem říkal, většinou jsou to alfa rozpady. Takže tady jsou některé ty radionuklidy, které se využívají. A v první řadě se využívalo stroncium, pak se využívalo taky scézium, ale dominantně v těch aplikacích, které, o kterých my uvažujeme, čili cesty k různým, k různým planetám nebo k, vězdným, k těm. Objektům ve sluneční soustavě, tak se využívalo plutonium 238. To plutonium 238 má velice dobrý poločas rozpadu, čili ono má zhruba 87 let nebo 88 let, a to znamená, že v podstatě za tu dobu poklesne ta aktivita a tím i vlastně produkce toho tepla na polovinu. Ona ta efektivita klesne ještě trochu více, protože se zníží rozdíl tepla mezi tím chladným a teplým koncem, ale v podstatě to znamená, že desítky let vám ta sonda může fungovat bez jakýchkoliv problémů a může být dodávána energie. To je jedna výhoda. Druhá výhoda je, že, jak jsem říkal, je to ten alfa rozpad, čili a zároveň je to ještě radionuklid, který nemá gamma radioaktivitu. A to alfa je velice dobře pohlcované, takže tam stačí velice malé stínění, nemusíte dělat nějaký jako velmi silný a hrubý stínění, které by odstínilo nějakou emisi, která by byla škodlivá. No a v současné době, a o tom se právě budeme daleko víc bavit, tak se pracuje na tom, aby se využívalo americium 241. Proč je tomu tak, proč se přechází, nebo by bylo dobré přejít k tomuhle tomu radionuklidu, tak k tomu se dostanu za chvilku. No a já jsem říkal, že ten radioaktivní zdroj vyrobí to teplo. My ovšem potřebujeme i elektřinu, takže je třeba to nějakým způsobem přeměnit na to teplo, na tu elektřinu. A k tomu z tomu se využívá, může využít v principu tří zařízení. V současné době se Buď využívá, nebo se pracuje na využití zhruba dvou. A jedním z nich je termoelektrický článek, který se dominantně využívá zatím v těch jaderných aplikacích, při kterém se teplo přeměňuje na elektřinu právě využitím Sebekova jevu a využitím toho, že když uděláme správnou sestavu kovů či polovodičů, tak můžeme dostat produkci produkci napětí na chladném a rozdílu napětí na chladném a horkém konci. Ty termoelektrické články mají jistou nevýhodu v tom, že oni mají poměrně nízkou efektivitu. Ta efektivita se pohybuje mezi 5 až 15 Většinou jako dominantně v těch jaderných aplikacích je to okolo mezi těmi 5-10 Dalšími možnosti jsou takzvaný Stirlingův motor, čili mechanický, mechanický, převod. A v tomhle tom případě to je ten, který jste například viděli v tom videu, které se tady promítal a který se uvažuje právě třeba v tom zařízení Kilopower. Třetí možnosti jsou klasické turbíny, čili to je to, co je u klasických elektráren, které nám produkují elektřinu tady na Zemi. A v tomhle případě by to byly ale plynové turbíny. Nebyly by to turbíny jako parní, ale byly by to plynové turbíny. O těch se taky uvažuje, jenomže ty se vyplatí, až když to zařízení má poměrně vysoký výkon, čili v těch zařízeních, co byly teď a co, jsou, co, se využívaly a co se využívají, tak tyhle ty plynové turbíny nejsou, řekněme, takový, jako nejsou příliš výhodný, i když oni by měli tu nejvyšší efektivitu, protože víte, že u nich je to mezi 30 třeba i 40 procenty. Ta nevýhoda toho radionukleidového zdroje je, že je pokles výkonu v čase, ale jak říkám, pokud Stačí, když ta sonda bude pracovat desítky let, tak to plutonium 238 je úplně excelentní. No a zase, jak jsem říkal, ty možná radiační a ekologická rizika. Obrovskou výhodou je teda zase dlouhodobá stabilita za všech podmínek, pokud to máme ten termoelektrický článek a nejsou tam žádný mechanický věci, žádný pohybující se části, tak v podstatě je to úplně bezpečný zařízení, který prostě nemůže se poškodit. A nikdy se nestalo, že by nějaký problém byl spojen s tím, že by ten radionuklidový zdroj sám měl problém. Bylo to vždycky, že ta sonda buď teda raketa selhala, nebo prostě nějakým způsobem selhaly jiné systémy a pak se třeba dostal ten, dostal ten radionuklidový zdroj do atmosféry. Takže Teď ty radionuklidové zdroje, jak už jsem říkal, se velice intenzivně využívaly, takže tady jsou příklady těch sond, které letěly ať už teda k Jupiteru, letěl sonda Ulysses, oblítala vlastně slunce a zkoumala slunce. Ta New Horizons se dostala jak k té sestavě Pluto Charon, tak se teď blíží jako k těm dalším tělesům toho Kuiperova páru, k pásu. Tady vidíte obrázek, jak ty radionuklidové zdroje vypadají, ale to, co my vidíme, tohle co všecko, to jsou chladiče. Protože oni musí to teplo dostat pryč jako radiací, takže musí mít poměrně velké plochy a většinou jako je, když jsou začernění, takže to je přesně to, co tady vidíme.. Tak. Jak jsem říkal ten, ty radionuklidové zdroje se využívaly a byly teda, se ukázaly být velice efektivní a řekněme, velice dobré. Pro takové využití ještě efektivnější se začaly vyvíjet jako nové typy radioizotopových zdrojů které by byly takové modulární, z, větších, z, většího počtu by se sestavovaly ty vyšší výkony. Zároveň se uvažovalo, že by se místo toho termočlánku použil ten Stirlingův motor, který by zvyšil tu efektivitu a ta jejich jako celková potom při těch sestavách několika modulů by se dostaly teda až ke stovkám vatů, až ke kilovatům, čili mohly by to být pro ty větší sondy a případně nějaké ty planetochody. No a v tomto případě tyhle ty nové zdroje se začaly vyrábět a první a zatím poslední, tak byl využitý právě na tom marsovském vozítku Curiosity a díky němu právě ono takhle efektivně a takhle dlouho na tom Marsu funguje. Takže tady jsou obrázky těch jiných i těch jiných vozítek a je vidět srovnání těch velikostí. Tohle z toho, že ta kuriozita může být takhle velká oproti těm předchozím, tak je přesně dáno tím, že se využívá pro tu elektřinu a teda i pohyb, pohon těch kol, tak se využívá ta, ten radionuklidový zdroj. Na to by ty baterie nestačily. U těch menších vozítek ale stejně ty radionuklidové zdroje byly, ale ty malinké, které jsou určené na vytápění. Stejně tak ta kuriozity má velký radionuklidový zdroj pro produkci elektřiny, ale zároveň tam má několik malých radionuklidových jednotek, které zajišťují tu tepelnou pohodu a to, aby ta, to zařízení vydrželo i přes tu marťanskou zimu jako vpracovat a v takové té pohodě a ta elektronika nebyla ohrožena. Takže tady máte jako ukázku, že jo, takže první tenhle ten nový zdroj o výkonu 100 W, tak byl využitý právě pro tu Curiosity, ta mise startovala v roce 2011, přistání v roce 2012, takže vidíte, že už 6 let pracuje na tom Marsu. Teď byly nějaký trošku problémy, měly a měla, ale jinak, jako víte asi, že ty výsledky jsou excelentní a že je to teda věc, která se velice povedla. No a tak doufejme, že v roce 2020 se nám povede Teď vlastně za chvilinku bude přistávat modul, ale ten je jiný, ten bude pracovat jenom krátkou dobu, takže nemá radiozitopové zdroje, a, a takže o tom mluvit nebudu, ale zase udělám reklamu tady hvězdárně, protože ta tu bude dělat, myslím, přenos, že jo? přímý přenos toho přistání. Takže kdo bude chtít vidět přímý přenos na velkým plátně z toho přistání toho modulu marsovského, tak se může podívat. A doufám, že v roce 2020 taky na hvězdárně budete moci třeba sledovat, jakým způsobem přistane to vozítko, které by mělo startovat v roce 2020 v srpnu a přistání v roce 2021. Využilo se kompletně zkušenosti z přistání a práce Curiosity a ten, to vozítko je úplně, úplně jako stejný, ta technologie i ten radionuklidový zdroj. To, co je tam jiný, jsou ty přístroje a měly by se zaměřit právě hlavně na hledání zbytků života, případně na takových těch podmínek, které na tom Marsu byly, tam budou tam nějaké vrtné věci, bude tam spousta jako zařízení, které bude efektivnější než na té staré kuriozity, takže by to mělo přinést řadu poznatků. V čem je teda obrovský problém současný, tak je to, že my nemáme to plutonium 238. To plutonium 238 se vyrábí vlastně z Neptunia 237, toho je hodně to není problém, toho se nahromadilo jako v, ve Spojených státech a ne ve Spojených státech jako dostatečně velké zásoby, ale problém je, že na výrobu toho plutonia z toho Neptunia 237 potřebujete velice intenzivní ozařování neutrony a speciální reaktory, které na to jsou. V současné době jsou veškeré zásoby, Plutony a 238 v Americe, protože američané odkoupili od Rusů to, co oni měli. A v podstatě všechny jsou tam, je to celkově zhruba 35 kg. Z toho 17 kg je bezprostředně použitelných, ale z toho 4 kg už jsou na té sondě, která je připravovaná pro Mars, čili na tom vozítku, který je připravovaný pro Mars. No a těch dalších 18 kg je třeba přečistit, doplnit. A proto se od roku teda 89 a v podstatě 92 se úplně zastavila ta výroba toho Plutónia 238. Ta se teď od roku 2015 se znovu obnovuje, ale problém je, že ty reaktory, které jsou, ty výzkumné reaktory, které se k tomu využívají, a jsou tam napsány ten unbalanced tens Reaktor a High Flux Intensity Resort, tak ty jsou, nejsou jako dominantně pro tohle to dělaný. Takže ta efektivita je poměrně e, velmi malá. E, podařilo se v roce 2015 vyrobit prvních 50 gramů a předpokládá se, že v maximu se bude e, potřebovat 1,5 nebo vyrábět 1,5 kilo. A druhá věc je, že jako na cestu, řekněme, na to Cassini nebo e, Galileo, tak ty potřebovali téměř 10 kg nebo zhruba 10 kg. Takže vidíte, že to opravdu nestačí na ty sondy do těch vnějších částí, na to vozítko, možná na vylepšení těch zásob, které máme, by to stačilo, ale na toto to nestačí. Takže v tomhle ohledu je to velké slabé místo pro, pro vesmírný výzkum. A jedno z řešení, které se ukazuje, a bylo by to řešení, které by mohla nastoupit i Evropa, a právě v Evropě se na tom hodně pracuje, takže ESA si zadala nebo dala za úkol, aby místo toho plutonia 238 začala využívat Americium 241. Tam je výhoda to, že je možno získat chemickou separaci z vyhořelého paliva, čili ze starých zásob plutonia, které jsou vyhořelé, čili výhodou je, že je možnost získání bez speciálního ozařování, ve speciálním reaktoru. Druhou výhodou je pomalejší pokles výkonu, protože ona má 432 let, ten poločas rozpadu. Takže když bychom chtěli něco pustit k tomu ke hvězdám, tak může to poměrně staletí, to může letět bez toho, aby pokud to, ale to bude fungovat zase ta elektronika a všechny tyhle ty věci. Ale tohle to můžeme brát jako výhodu. Naopak zase je to i nevýhodou, protože ona má tím pádem menší aktivitu a menší hustotu té energie na kilogram, takže musíte mít pětkrát větší hmotnost pro stejný, stejný potřebný výkon. No a řekněme, výraznější nevýhoda je aktivita gamma, která je teda vyšší, i tak jako ta energie gamma je relativně malinká a i není, není řekněme, 100% rozpadu nevede ke gamma, těch 60 kevů se dá relativně lehce odstínit, ale stejně v každém případě musíte pracovat s tím stíněním a je to, je to, problém navíc. Takže ESA si vytýčila program toho získávání Americia 241. Já jenom ukážu tak zhruba, jak, jak to probíhá. Čili jestliže máme jaderný reaktor, to vyhořelé palivo, z toho paliva se vyseparuje chemicky plutonium, a využívá se toho, že jedině to plutonium 241 se rozpadá beta rozpadem, všechny ostatní alfa rozpadem, čili to je jediný zdroj americia. Takže dostáváte monoizotopický zdroj americia, čili máte americium 241 a chemicky ho můžete separovat od toho plutonia. Čili dostanete čistý americium 241. Tady jsou teda taková ukázka těch testovacích zařízení, pro separaci toho Americia. Ta, z těch plutonii ten rozpad probíhá s poločasem rozpadu 14 let, takže je rozumný využít nějaké ty starší zásoby. Jo? Čili když se to se dělá, průběžně se separuje to plutonium, když z těch starých zásob to vezmete, tak to americia tam poměrně dost. Vy separujete z toho plutonia to americium, dostanete čistý plutonium, to se dá taky využít, a dostanete čistý americium, které použijete pro ten váš radiozotopový zdroj. ESA pracuje teda, a je to ve spolupráci hlavně s Británií, která jednak jako má ty kapacity a má laboratoře, které pracují na separaci toho vyhořelého paliva. Takže právě Seafield v, ve Spojených státech Seafield, tak pracuje právě na těchto těch metodách separace toho čistého Americia. Pak je to nutné vytvořit z toho nějakou pevnou strukturu a vytvořit ty palivové články, které potom se budou používat. Takže mělo by to být ve formě oxidu, oxidu Americia. Zatím se dělaly tablety okolo 5 mm, celkově měly 3 gramy na testy, ale je vidět, že to americium je teda velice, velice čistý, jo? což je zase jako poměrně velká, velká výhoda. Jak jsem řekl, je to program SA, požadavky jsou takové, že by to měl být elektrický generátor ze 100 W elektrických, malý tepelný zdroj, zhruba z pěti vaty tepelnými, to by byly ty, které by zajišťovaly ty tepelné pohody těch kosmických zařízení. Hlavní účastník je ta Velká Británie, tam pracuje nová laboratoř SA od roku 2014 a je to teda v tom přepracovacím závodu Slafield a hodně se na tom podílí teda Leicesterská univerzita, která má skupinu, která pracuje jednak na tom radionuklidovém zdroji, ale zároveň pracuje i na Stirlingově motoru, který by zajišťoval tu konverzi. Čili ten program je takový, že by se vyvinuli jak tepelné zdroje, tak zdroje pro produkci elektřiny. Ten tepelný zdroj by měl ty, řekněme, 3 až 5 W. Ten radionuklidový zdroj, když by to byl ten generátor, který by využíval termo, termočlánek, tak v tomhle tom případě by to bylo 10, zhruba 10 W a Stirlingův motor ten by umožnil dosahovat až 100, 100 W. No. Čili ty základní testy a základní zkoušky už probíhají, tady, je, tady jsou ukázky z těch zařízení, které se testují nebo připravují, tam je prototyp toho malého tepelného zdroje, tady jsou, jak by vypadal ten RTG zdroj, který by využíval ty termočlánky. Je pro, připravuje se to pro ty projekty, o kterých jsem říkal, že kvůli tomu se musí odkládat. Tak jedním z nich je let k Uranu a Neptunu. To se uvažovalo, že dokonce by byl star 2019, ale právě kvůli tomu, že nejsou zajištěny a je jasný, že nebudou zajištěny ty radionuklidové zdroje, tak v podstatě takový ten nejbližší termín pro takové sondy, které by využili Jupitera k tomu, aby se dostali k Uranu a Neptunu a vysadili na oběžné dráhy družice, které by tam dlouhodobě pracovaly, tak se předpokládá, že start by byl v roce 2035, což už je teda poměrně daleko a je dost času na to vyvinout ty radionuklidové zdroje, případný nebo případní reaktory. Takže to je jeden z těch projektů, nazývá se Odinus a je to projekt NASA a ESA dohromady. A druhý projekt, na kterém pracuje ESA, JAXA a Kanada, tak je dlouhodobý výzkum měsíce, projekt Herakles. A v tomhle tom případě se předpokládá, že to budou jak automaty, tak řekněme automaty řízené jako z té oběžné dráhy, čili až tam bude ten družicový systém okolo měsíce, tak o tam by se řídily ty automaty na měsíčním povrchu. Pro sběr vzorků plánovalo by se to tak, že v podstatě ty automaty by pracovaly po celém měsíci na různých základnách, pozbírali by vzorky, ty nejzajímavější by uskladnili, přiletěla by sondička a odvezla by je Buď do těch laboratoří na oběžné dráze, anebo na zem pro podrobné zkoumání. Jo? Takže tyhle ty, tyhle ty automaty by musely fungovat právě s těmi radionuklivdivými zdroji a proto by byly vyvinuty. Teď se podíváme na jaderné reaktory. Ty jaderné reaktory jsou účelné. Pro potřeby daleko vyšších výkonů, čili je to pro vyšší výkony. Jak jsem řekl, ten nepoměr mezi tou uvolněnou energií při štěpení a tom rozpadu je dost velký, je to řádový, čili je to daleko efektivnější zdroj energie. Funguje to na tom principu, protože stačí energie záchytu neutronů proto, aby se některé izotopy uranu nebo jiných podobných podobných nuklidů rozštěpily na dvě poloviny a zároveň se uvolnili další neutrony. Ty neutrony se dají využít pro štěpení dalších, dostanete to, čemu se říká řetězová štěpná reakce a ty štěpné nuklidy, které se dají využít, tak je 235 urán nebo 239 plutonium. To jsou ty dominantní, které se dají využívat. To pro, ten, pro tu funkci, fungování toho reaktoru, je velice důležité to, jaký je poměr mezi těmi neutrony vyprodukovanými těmi, při tom štěpení a mezi těmi, které v tom systému byly. Čili když ten poměr těch generací, které po sobě následují, je jednička, tak to znamená, že tam zůstává zhruba stejný počet neutronů v tom systému a ten, ten systém vám funguje stabilně, čili to je to přesně to, co označujeme jako, nebo co je jako jaderný reaktor. A v tomhle případě ten poměr mezi těmi neutrony s tou, mezi těmi neutrony z té následující generace a té předchozí, tak je jednička. Ten multiplikační faktor je jednička. Jestliže tam bude těch neutronů míň, tak v tomhle tom případě jako vám ta řetězová reakce pomalinku utichne. Čili tomu se říká podkritický systém dá se využít, když budete mít nějaký zdroj neutronů. Vnější zdroj neutronů od někud jinud než z toho štěpení. No, nadkriticky opačně, když to budete mít větší, ten počet neutronů bude růst, tak to je jaderná bomba. Takže to není zrovna to, co bychom potřebovali. Takže jaderné reaktory, máme dva typy reaktorů. Jedna klasické, ty, jsou, ty využívají toho, že když ten ty neutrony, které vzniknou, tak mají poměrně vysokou energii. Když je zpomalíme, tak ty pomalé neutrony se velice dobře zachycují těmi jádry uranu. Takže dostanete z větší pravděpodobností to štěpení. V tomhle tom případě můžete využívat v principu i přírodní uran, ale to by musel být speciální podmínky, ale většinou se využívá lehce, slabě obohacený uran kde je slabě víc toho obsahu uranu 235 oproti tomu, jak je v přírodě. Druhou možností jsou rychlé množivé reaktory, které využívají rychlé neutrony, nespomalují. Ta pravděpodobnost je menší, proto těch neutronů tam musí být víc a musí tyhle ty rychlé reaktory se dají postavit, že jsou daleko kompaktnější a jsou teda z, tohoto, z toho hlediska třeba výhodnější. Takže se používají, dost často se používali na ponorkách a vesmírné a musí mít teda daleko vyšší obohacení. To obohacení uranem 235 je zhruba mezi 20 až 50 procenty. Jestliže máme jaderní reaktory, tak tam potřebujeme mít co největší efektivitu, čili co nejmenší hmotnost a co největší výkon, tak v tomhle tom případě se většinou je výhodný využívat co největší obohacení. Takže ty byly až třeba 80 obohacení. Čili tam, řekněme, jsou lepší, lepší, vyšší obohacení, protože dostanete daleko kompaktnější systém. Ty jaderné reaktory, to jenom rychle prolítnu, tak v těch, řekněme, 50. letech se předpokládalo, že budou jako velice intenzivně využívány. Proto třeba američané na nich intenzivně pracovali. První malý reaktor vypustili do vesmíru poměrně brzo, už v roce 65, ale byl to první a poslední. Druhou věc, na které pracovali, byl projekt, který pracoval na produkci raketového motoru, tepelného raketového motoru, a ten se dostal teda poměrně velice daleko. Byly velice úspěšné testy, on úspěšně fungoval, předpokládalo se, že to bude ten třetí stupeň v těch horních vrstvách atmosféry ale ukázalo se, že ten vývoj té kosmonautiky, tak jak já jsem si představoval, když jsem jako osmiletý kluk koukal na toho Armstronga, jak tam skáče na ten měsíc, tak jsem si představoval, že někdy v roce 2000 budu na Marsu. Takže tohle se nerealizovalo. Ten vývoj nešel takovou cestou a nebylo potřeba tak intenzivních zdrojů v tom vesmíru. Takže z finančních důvodů a toho se tenhle ten projekt nedotáhl dokonce. Tady jenom ještě ukážu obrázek z jednoho toho testu toho, toho reaktoru. A jediný, kdo teda intenzivněji posílal jaderné reaktory do vesmíru, tak bylo Rusko v tom programu, jak jsem říkal, Rorsat který fungoval od roku 67 až po rok 88, kdy teda se vyslalo 35 družic. Došlo k třem haváriím, při kterých teda jedna družice byla zničena krátce po startu. Tam možná jste si všimli, když bylo to malý video, tak tam říkali, že dokud ten reaktor nezačne pracovat, tak je to celkem neškodný materiál, protože prostě ten urán je jako přírodní urán a není teda, ta radioaktivita je poměrně nízká. Další ty dva, ty kosmosy se nepovedlo to umístění na vysokou oběžnou dráhu a spadly teda zbytky jednou dokonce do západní Kanady, tam se našly nějaké zbytky, ale i ten dopad na životní prostředí byl relativně jako byl zanedbatelný, ne? nevedlo to k žádnému ohrožení. Roku 1987 vyvinuli nový, lepší reaktor TOPAS s elektrickým výkonem, a teď my jsme tam ukazovali ty radionuklidové zdroje, a to byly stovky vatů. Tady vidíte, ty reaktory měly 5 až 6 kW. Ono to je, proč rusové používali ty reaktory, a američané ne, bylo z praktických důvodů. Američané měli v té době potíže s vypouštěním velkých raket a velkých těles, těžkých těles, naopak neměli takový problémy s elektronikou a podobně. Takže oni pro ty své radarové systémy neměli takovou spotřebu elektřiny a nedokázali těžký reaktor tam vynést, takže prostě jim si museli vystačit jako s jinými zdroji. A měli teda, jako byli dál na tom, řekněme, s tou elektronikou i s tou fotovoltaikou. Na rozdíl od toho, Rusové měli velký, mohli velký náklady vynášet, ale měli ty systémy, které potřebovaly hodně ty elektřiny a to hlavně ty radarové sondy, které špehovaly ty ponorky, tak to jako opravdu byl velký spotřebič elektřiny. Takže potřebovali ty reaktory. A tady se taky ukazuje, proč ten reaktor jako je výhodný, protože prostě on může mít poměrně vysoký výkon. Hmotnost byla teda okolo 1000 kg a ta účinnost teda 10%. Fungoval teda nejméně 180 dnů. Vypustili se dvě, dva ty reaktory, Kosmos 1818 a 1867, pracovali teda až skoro rok. To chlazení, my si řekneme, že velice často se využívá jako sodík nebo draslík, protože oni pracují ty reaktory při relativně velmi vysokých teplotách. Takže ta pracovní teplota tam byla 600 stupňů. Ten kilopower ten má až 800 Stupňu, tu pracovní teplotu. Vylep, vybu, dokonce se vypracovala vylepšená varianta, tu dokonce koupila NASA a testovala ji v rámci společné spolupráce, ale ty už se, ta už se do vesmíru nedostala. Já jsem řekl, že to koupili američané, oni to koupili proto, protože zase už v roce okolo roku 2000 se začalo uvažovat, že by znovu na ten měsíc a na ten Mars, čili to, co teď je, přece jenom se zdámi být přece jenom aktuálnější, tak tehdy jako to začali plánovat. Čili začali vyvíjet jako reaktory, ovšem ukázalo se, že po určité době se tyhle ty ambice odpískaly a všechno bylo uloženo k ledu, takže v té době ten vývoj těch reaktorů ani nezačal úplně. A začal až vlastně teď v roce 2012, a to je spojeno s tím kilopaurem, který jste tam měli na, tě, na tom videu. Se začal první takový demonstrační ukázky toho, jak, jak postupují práce na tom reaktoru, tak bylo s malinkým zařízením, které mělo jenom částečně ukázat, jak by to mělo fungovat. Tam je u toho kosmického reaktoru je strašně důležité, aby všechny ty neutrony, které se tam vyvinou, se vracely do toho systému, čili aby on byl co nejkompaktnější. A to se zajišťuje takzvanými beriliovými zrcadly, protože to berilium má dobré vlastnosti pro rozptyl toho z těch neutronů do zpět do toho systému a nepohlcuje je. Takže tím pádem se tam vytváří něco jako beryliové zrcadlo a tady tohle, co tyhle ty polokoule, to v podstatě vytváří jednak stínění a zároveň teda to zrcadlo, který umožňuje, aby v té aktivní zóně byly nejlepší ty podmínky pro fungování. Ten první testovací systém měl pouhých 24 W výkonu, budoucí se předpokládalo 600 W. Ta, to chlazení to byla směs zase sodíku a draslíku, čili jak jsem říkal, ty tekutý kovy. A postupně by to mělo být až teda daleko vyšší výkony, my si za chvilku k tomu dostaneme. Zároveň na obnovení té práce v oblasti těch reaktorů, tak začali jako uvažovat a začali na to pracovat i rusové, jako s určitou intenzitou, která je taková dost střídavá. Jinak ten první test v tom září 2012 byl taky to propojení, tou konverzí té to to plné energie na elektrickou právě pomocí styreligových motorů, které se tam dominantně uvažují, protože mají lepší efektivitu a lépe se využije teda ta energie. No a teď se dostáváme, tohle to byl začátek toho kilopauru, takže kilopower začal teda v roce 2015 se na něm intenzivně pracovat. Má to být teda malý jednoduchý reaktor ve dvou variantách. Jedna má poskytovat 1 kW pro ty sondy k vnějším planetám sluneční soustavy a 10 kW jako k Marsu to by mělo být pro ty marsovské a měsíční aplikace. Vysoké obalcení se předpokládá a předpokládá se pracovní teplota, jsem říkal, že je daleko vyšší než třeba u těch normálních systémů, které známe, čili proto je tam to chlazení tím tekutým, tekutým sodíkem. Využívá se to beriliové zrcadlo, já za chvilku ukážu, jak to funguje. Tady je jenom vidět obrázek jako testů těch systémů chlazení a je vidět, že to svítí velice, velice pěkně právě to, protože je tam tak vysoká teplota, takže oni i tohle, co chlazení, už prostě mají vypracovaný a otestovaný. Ovládá se to teda ten systém je poměrně velice bezpečný, protože on, když nepracuje, tak má odsunutý to beriliové zrcadlo a do té doby, než se zasune teda to beriliové zrcadlo, tak se tam ta štěpná jaderná reakce nemůže, nemůže spustit. Výkon je potom obsluhován jednou řídící tyči. Ta výroba elektřiny probíhá, jako využívá, má se využívat 8 stirlingových malých stirlingových motorů. Ty první testy probíhaly v listopadu 2017 až přes 2018. Má to tam taky na tom videu byly pěkně ukazovány ty radiátory, protože v, ty kosmické sondy musí počítat s tím, že pracují ve vákuu. A ve váku se můžete tepla zbavovat jenom vyzařováním, tepelným vyzařováním. Takže tohle to musí být a musí být to otestovaný, takže se využívají pro ty testy e, vákuové komory, Byly čtyři etapy testů, první dvě byly bez běhu reaktoru, ta, ten, ta třetí postupně zvyšovala výkon, no a u čtvrté 28 hodin běhu na plný výkon. To byl takový jako ten konečný test v té fázi. A předpokládá se, že první funkční model by mohl být v roce 2020. Tady je jenom ta struktura. Ty chladící radiátory by byly trošku jiného tvaru pro ty. Aplikace pro vzdálený vesmír a jiný pro ten měsíc. Tam jste viděli, že to, je, to uvidíme, to vypadá trošku jako deštník. Tady jsou teda ty Stirlingovy motory, tady v podstatě jsou ty teplovodní trubky, které zajišťují to chlazení a přenos teda té energie, teplné energie od toho reaktoru k těm Stirlingovým motorům. Tady okolo je to beryliový zrcadlo, tady je ta aktivní zóna a tady je kontrolní tyč, která je zboru a zasouvá se nebo vysouvá se z toho reaktoru podle toho, jaký výkon chceme, chceme mít, případně jestli ho chceme zastavit bez toho, abychom odtáhli tu tu stínici zónu, tu, to beryliový zrcadlo. Tady ještě jeden obrázek, jak je vidět teda předtím, než to pracuje, to beryliový zrcadlo je stažený dolů a natažený v okamžiku, kdy chceme, aby to začalo pracovat. Tady jsou ukázky jako toho, ty, toho, chlazení. Předpokládá se, že by to bylo teda pro ty mise k Titánu, k Chironu, do Kuiperova pásu, přistávací moduly na měsíci a potom i na, na Marsu. Takže tady vidíte jako některé z těch aplikací, jak to vypadá v představách v uměleckých představách. A tady vidíte, že ty měsíční a ty marsovský by měly teda ten radiátor takového teštníkového tvaru. Čili mělo by to přispět k tomu, zajistit několik, eh, dodá, několik sekvence několika těchto těch reaktorů, zajistit dodávky desítek kW pro eh, ty základny. Eh, měla by zajistit mise NASA na Měsíc, na Mars. Případné základny na těchto vesmírných objektech. No a měli, měli, mohli by se použít jako i pro zrychlení letu na Mars, kdyby se využívalo jontové motory, které by byly napájeny elektřinou z těch, z těchhle, z těch zdrojů. Tady je, tím jsme se dostali k tomu pohonu, protože je strašně důležité zrychlit cestu na Mars. Ono dneska už jsou poměrně dobré představy, jakou dávku ten kosmonaut dostane. Protože měřila se dávka, kterou obdržely sondy, které letěly k Marsu, a vozítka, co jsou na Marsu, tak měří taky dávku, takže máme docela dobrou představu, jaké dávky dostane. A ukazuje se, že je to tak na hraně. Dohromady by zhruba dostal ty tři sívrty, jako při té cestě tam, nějaký pobyt a zpátky, což když by to dostal najednou, tak to je nemoc zo ale když se to dostane takhle postupně, tak to není, není jako, je to tak na hraně, jako zvýšení rizika rakoviny je na hraně. Druhá věc je, že to je v nějakých podmínkách. Jestliže ovšem bude nějaká erupce na, na slunci, nebo prostě budou nějaké horší podmínky, tak to může být, začít být problém. Takže každé zrychlení, které vede k tomu, že se sníží ta lávka, protože největší dostane právě při tom přeletu ze Země na Mars, tak je, tak je, velice užitečná. Ten jontový motor je velice dobře otestován. Připomínám, že například teďkom je pořád jako, nebo jedna z takových zajímavých sond, které letěly k planetkám Vesta a Ceres a dokonce ten jontový motor umožnil uvést na oběžnou dráhu okolo toho Cerese, tak byla sonda Down, které byly dva ty jontové motory. Ta výtoková rychlost je 30 km za sekundu. Testují se nové motory. Ten motor Next dokonce má sedmkrát větší výtokovou rychlost, čili tam by to zvýšení rychlosti mohlo být až jako 10 000 km za sekundu, což je teda hodně. Čili ta dlouhodobá činnost jako toho motoru umožňuje opravdu Testoval se teda v, ve vákuové komoře, takže tohle je velice dobře ověřená technologie a te, ty radionuklidové zdroje by mohly pomoci nebo pomohly by dodat dostatečné nebo případně reaktory, ten kilopower by dokázali dodat dostatečně velké výkony, které by mohly jako umožnit efektivní práci těchto těch jontových. Jak jsem říkal, Rusové taky na tom pracují. Uh, oni zatím všechny tyhle ty projekty většinou jsou jako na papíře nebo v nějakých takových testovacích sestavách. Já jsem jenom tady ukázal jeden, to je zajímavý obrázek protože a zajímavá myšlenka, protože oni teď říkají, že vyřešili ten uh, největší problém, který s tím měli, uh, protože uh, připravovali zařízení, které mělo poměrně vysoký výkon a potřebovali to chlazení jako mít co nejefektivnější. Takže eh, předpokládají využít eh, to, že by vlastně, eh, se vytvářely malinké kapičky, které potom mají teda obrovskou plochu, čili to vyzařování jako toho tepla jde z, teda z obrovské plochy a eh, ty kapičky by se potom zase chytaly, takže by to bylo vlastně takové jako... Eh, a jenom připomínám, já nevím, kdo z vás četl eh, knížku Mise Saturn, zase doporučuju, vedle Marťana a třeba Artemis, tak je to jedna z takových krásných klasických sci-fi z poslední doby. A kde je právě přesně tohle z toho využitý, protože tam je to dělaný jako ta technická představa, jak by to opravdu reálně mohl ten jaderný reaktor pro pohon nějaké kosmické lodi vypadá, tak tam je přesně takhle nebo podobně řešeno to chlazení. Jo? Takže velice, velice zajímavý z technologického hlediska, pokud budete mít možnost tenhle, tuhle tu knížku si půjčit, tak si určitě přečtěte. A dobře se to čte, je to i dobrý politický thriller. Tak. Takže tohle z by byly případné využití pro jontové motory, čili produkujeme elektřinu reaktorem a elektřina se využívá jako k urychlování těch jontů a k, tomu, k té motorové funkci. Američané začali pracovat znovu i na jaderném tepelném motoru, zadali teda firmě BVX Technologies a tohle je zařízení, které teda předpokládají. Ten vývoj začal v roce, 2000, ale, začal v roce 2017, Začínají teda první nejaderné testy, oni zatím Vyvíjejí ty palivové soubory, které by se pro tohle používaly. Tady je zajímavá věc, že oni jdou trošku jinou cestou, než by se dalo předpokládat. Oni předpokládají nižší, nižší obohacení, a to z toho důvodu, že se s tím lépe manipuluje, není potřeba tolik ochrany a podobně. Čili zjednodušení, které sice vede k menší hustotě energie, ale tohle se vykompenzuje právě tím, že se s tím jednodušejíc bude pracovat. Takže předpokládají, nižší obohacení, než měli teda v těch předchozích, nebo než měli ty předchozí věci. V roce 2019 by měly být teda první testy funkce toho motoru. Předpokládá se, že by se využil právě při těch cestách na Mars a umožnil by teda ještě větší zrychlení těch cest na Mars. Či závěr z toho, z toho. K čemu by nám to mohlo pomoci? Pomohlo by nám to jako k tomu, abychom měli základny na měsíci, případně Marsu, případně výzkum vnějších oblastí sluneční soustavy. Tohle z toho bez alespoň těch radionuklidových zdrojů nebo ještě lépe těch jaderných není e, možný. E, zároveň by nám to mohlo pomoci jako k tomu, aby se dostaly první sondy, řekněme, na hranici té sluneční soustavy. A řekněme, takový první testy toho mezivězdného prostoru, protože než se vydají nějaké sondy až k těm hvězdám, tak my potřebujeme vědět, jaké jsou tam podmínky a jak zajistit to, aby přežili, jak třeba to kosmické záření, nebo když budeme zvyšovat tu rychlost, tak i, řekněme, tu interakci s, tím, s tou látkou, která je v mezivězdném prostoru a řadu dalších věcí, které jsou spojeny s tou dlouhodobou cestou. Takže tohle by mohly tyhle reaktory a radionuklidové zdroje zajistit. Pokud bychom se chtěli dostat dál, a jak jsem říkal, tohle to přeskáču, a akorát se dostávám tak, jako že to bude akorát těch 75 minut, takže abychom se dostali dál, tak v podstatě bychom museli využít termojaderné zdroje. Protože pro mezihvězdné cestování ta efektivita těch jaderných reaktorů ani těch radionuklidových zdrojů nestačí. V, tomhle v tom případě jde o slučování teda lehkých jader a přitom se uvolňuje teda velké množství energie. Proč se nazývá tyhle ty zdroje termojaderné? Je to, že tohle musí probíhat při velmi vysokých teplotách, řekněme až 10 na 9 kelvínu. Využívat třeba pro ty pozemské termojaderné elektrárny by se měli využívat teda deuterium, slučování deuteria a tricia, což je dáno tím, že to tricium je daleko lépe dostupné a dá se teda vyprodukovat nebo získat. Což je rozdíl oproti tři heliu, které se hůř získává, ale na druhé straně to tricium je radionuklid, který se rozpadá s poločasem rozpadu 15 let. A pro mezihvězdný let to moc dobré není, protože to by se vám palivo cestou rozpadalo a než byste někam doletěli pořádně, tak by mohlo být rozpadlý. Takže se předpokládá, že pro mezihvězdné lety by se spíše získávalo to helium. Tam je ještě atraktivní možnost, že jsou představy, že by na měsíci mohly být oblasti, kde se koncentruje to 3 helium, které přilítá ze sluníčka a tím pádem je možný, by bylo možné ho tam těžit, takže to je jeden z úkolů, který třeba budou mít ty automaty, které na tom měsíci budou, nebo kosmonauté, aby zjistili, jestli je to opravdu reálně možné a jestli tam třeba nebudeme těžit palivo pro ty budoucí mezihvězdné sondy. Já tohle, jak jsem říkal, jako velice rychle projdu, takže pro tu termojadernou fúzi je strašně důležité, abyste dostali dohromady dostatečnou hustotu a dostatečnou teplotu. No, takže když dostanete vyšší teplotu, tak nemusíte mít tak vysokou hustotu, aby ty termojaderné reakce probíhaly tak efektivně, jak potřebujete. Když naopak máte nízkou teplotu, ale máte vyšší hustotu, tak to může být taky dobrý. Čili buď musíte jedno nebo druhé. A existují dvě možnosti, jak to plazma, které vlastně vy vytváříte a které, který uvádíte do těch termojaderných reakcí, tak jak je udržet a jak je připravit. Jedno se označuje jako inerciální udržení plazmatu, to je, když ho dokážeme stlačit na velmi vysokou hustotu, stačí nám krátká doba udržení a nemusí být ani tak vysoká teplota. Druhá, druhá možnost je teda magnetické udržení. V tomhle tomto případě potřebujeme jako, nebo stačí nízká hustota, ale potřebujeme dlouhou dobu toho udržení. Jo? U té inerciální tam nám stačí opravdu velice krátká doba existence toho plasmatu, čili je to něco takovým stylem, že je to spíš takový mikrotermojaderný výbuch. Jo? No, Takže eh, momentálně to vypadá tak, že takovým řekněme nejslibnější cestou se zdá to magnetické udržení a ještě dokonce magnetické udržení ve speciálním zařízení magnetické pasti, která se označuje jako tokamak. Proto ten pohon termojaderný, když bychom využívali motor, termojaderný motor, tak by bylo potřeba jako vyřešit to inerciální udržení toho plazmatu. Takže dostáváme se k tomu magnetickému držení a jak jsem říkal, nej v současnosti takovým nejperspektivnějším jsou reaktory typu tokamák. A v tomhle tom případě je řada zařízení, které teď bylo byly do provozu dáno několik jako tokamaků, hlavně teda v Jižní Koreji, v Číně, čili je vidět, že ta východní Ázie na tom intenzivně pracuje. A Evropa s Amerikou i třeba s, ze spolupráci s Japonskem tak intenzivně pracují na ITERu, což možná víte, že je zařízení v Kadaraši, které by mělo být první, které vyrábí až 10 až 15 krát více energie, než se do něho dá. Jo? Ty parametry toho zařízení jsou teda dost jako, řekněme, velkou výzvou, protože mělo to, ta intenzita toho magnetického pole všechno supravodivé magnety, 5 Tesla, ty proudy jsou tam 15 MA a ty prstence vlastně 8-9 metrů, čili to je poměrně velmi velké zařízení. Pořád to nebude reaktor. Pořád to nebude elektrárna nebo producent elektřiny, protože jednak tam není produkce paliva a jednak tam není jako produkce elektřiny. že? nebude se to teplo konvertovat na elektřinu. Je to zatím testovací zařízení. První elektrárna by měla být případně takzvaná demo. Já teď se podívám tady, ukážu, jak to vypadá teda s tím ITERem. Tady jsou poslední záběry. Jednak je tu jeden z těch nových reaktorů, který jsou plně teda Postavený na supravodivých magnetech a jako velice efektivní, a momentálně se dosahují docela zajímavé rekordy, jak, jak, ať už v teplotě plazmatu, délky udržení plazmatu a podobně, čili ten výzkum toho plazmatu jde poměrně dost dopředu. Na druhé straně, jako ten, to budování toho ITERu, vidíte, že to jsou obrovské budovy, obrovské zařízení, ten výkon je teda 500 MW, což je v podstatě ekvivalent jako dokovan, ale to je tepelný, takže tam je to elektrický, takže spíš je to menší reaktor, ale to zařízení by mělo být dokončeno zhruba teprve v roce 2026. Jo, teď už to vypadá, že snad jako je to na dobré cestě, byly tam docela problémy, ale to teď nebudem rozebírat, ale to bude jenom, kdy tam začnou testovat plazma pořád ještě nebudou tam dávat tricium a deuterium a to předpokládá ještě někdy v roce 2036. Jo, čili 2036 by začali, začal průzkum teda opravdu toho, ty fúze a jestli to funguje jako to fúzní zařízení, což dává jistý horizonty pro další aplikace. Pochopitelně není vyloučen nějaký technologický skok, který se podaří, jo, čili třeba nějaký, nějaké nové technologie v udržení magnetických supravodivá, vysokoteplotní supravodivost třeba, nějaký kompaktnější zařízení. Poře... Není vyloučen takový průlom, ale nelze, ho, nelze, ho, nelze, na něho spoléhat. Jo? Čili pokud nedojde se k nějakému zásadnímu totálnímu průlomu, tak v podstatě lze čekat jako nějaký ty první termojaderný elektrárny někde v roce 2050 a podobně. Takže to je teda tento kamák. Co je ale horší pro naší situaci, tak je stav toho inerciálního udržení plazmatu. Tam byla obrovská, nebo obrovská byla naděje u zařízení, které se označuje jako NIF, National Ignition Facility, protože američané, oni dokonce na nějakou dobu vystoupili z toho, nebo vystoupili z toho ITERu, jako kvůli tomu, že řekli, že oni budou studovat tenhle ten směr. To studium jako nebylo úplně tak nějak jako dáno čistě jako těmi mírovými fúzními aplikacemi, ale to, že pomocí toho NIFu, National Initial facility se dá zkoumat právě testovat modely, které jsou pro popis termojaderných zbraní. A protože termojaderné zbraně se netestují teď je zákaz testu jaderných termojaderných zbraní, tak oni aspoň počítačově a skonfrontovat to s tím chováním jako materiálu a všeho možného, jako při těchto podmínkách to můžou na tomhle tom zařízení. Takže to byl určitý jako text vojenský, vojenský výzkumil po Tam je jeden z největších jako laserů, kde které se rozděluje teda. Ty, ty paprsky, teda vytváří se tam 192 laserových paprsků, které co nejsymetričtěji a nejhomogeněji potřebují stlačit tady tohleto zrníčko toho paliva. Tady máte oko a vidíte, že to je opravdu maličký. A ukázalo se, že to je ten jako opravdu fatální problém, jako zajistit to, aby to bylo symetrické a vůbec nějak, aby to, to palivo bylo v tom správném místě a všechny věci, protože to je takhle drobná věc. A, jo, čili, on, jim se podařilo teda tam opravdu získat třeba uh, puls o megajoulech. Uh, a to jsou uh, šílené zlomky, malé zlomky času. Uh, a pro, ale ta produkce pořád v podstatě je v hranicích desetiny Energie, která se tam vyprodukuje, oproti tomu, co do toho investujete. Jo, čili nedosáhlo se, oni předpokládali, že v roce 2012 by se mohli přiblížit tomu, že by dostal, se blížili k té jedničce a dostávali se do těch, spustili by tam tu fúzi, podobně jak už v podstatě je jasný, že na tomto kamaku tohle to jde. Ale ukázalo se, že prostě se k tomu sice přibližují, ale poslední třeba rozbory v roce 2016-17, tak v podstatě jejich závěry jsou, že stále neví, jestli tohleto zařízení bude tohodlen z toho schopno. Takže v poslední době se hlavně využívá právě pro ty testy materiálu a všechny tyhle ty věci, které jsou spojeny s termojadernými, s termojadernými bombami. Projekty pro vesmír jsou čistě, čistě na papíře, takže můžete se podívat na stránky poslední takový, jako řekněme skoro, nedá se říct studentský, ale takový fandovský projekt, jako byl projekt Icarus, kde různé skupiny navrhovaly sondu, která by byla postavená právě na tom termojaderném zařízení a dostala by se k těm nejbližším hvězdám. Ty výsledky se můžete na stránkách toho IKARu podívat proč teda by byla dobrá antihmota, ale jak jsem říkal, my nevyřešíme, zatím neumíme řešit termojadernou fúzi a s tou antihmotou to je ještě fatálnější. Můžu, měl jsem tu před čtyřmi roky o antihmotě povídání, ale když tak můžu přijít zase popovědět něco nového. Ale proč teda se o tom uvažuje? Ekvivalent pohonu raketoplánu 100 mg antihmoty. Pro let k nejbližší hvězdě by stačilo 20 kg. Čili to znamená, že opravdu nevezete nějaký náklad, čili to šíleně zjednodušuje situaci a bylo by to teda... Ale obrovským problémem je, že nemáme zdroje antihmoty, musíme ji vyrobit, proto je potřeba extrémně hodně energie. No a potom zásadní problém je, jakým způsobem ji skladovat, protože jak to oddělit od té normální hmoty, aby vám nedošlo k explozi při anhelaci. Mezihvězdný let jako má fatální problémy, protože je to extrémně velká vzdálenost, aby se to dalo realizovat v průběhu lidského života, čili nesmí to být díl než 100 let, tak ta rychlost nemůže být menší než několik procent rychlosti světla a energetická náročnost potom dosahuje desítky milionů terajoulů a potřebujete výkony v řádu desítek gigawatt, které fungují celou tu dobu letu, polovinu letu, zrychlujete polovinu letu zpomalujete. Jediným řešením, který si dovedeme představit, je teda řešení pohonem fůzí či antihmotou. Jenom to umožňuje dát dostatečně velkou loď, která by umožnila i třeba cestování lidí. No a to nemluvím o těch problémech, které jsou spojeny s kosmickým zářením a interakce relativistických částic jako hmoty s tou, s tou lodí. Či jak se bude cestovat osvojení sluneční soustavy, jak jsem říkal, to by se dalo vyřešit a možná, jestli se podaří ten kilopower, jestli se podaří to americium a ty radionuklidové zdroje, tak máme ty zdroje energie pro ty výboje v rámci sluneční soustavy. A jak jsem říkal, než se vydáme k těm prvním červeným trpaslíkům, tak musíme vyřešit, jak přežijeme na Marsu, protože jedině tak můžeme přežít tam, protože tam ty podmínky určitě nebudou hešt lepší. Jo, těžko si lze představit nějakou rozumně blízkou planetu, která by byla v tomhle. Mezi hvězdné lety tak je nutný fůzní a nehlační motor. No, ale když se teda nevyřeší nic jiného než aspoň ta fúze, tak to sice nebude pořád k nějakému rychlému cestování, ale k těm skákáním od jednoho červeného trpaslíka, který teď objevujeme ty exoplanety okolo něho k druhýmu, tak to bude stačit a pak to můžeme kolonizovat něco ve stylu, jak kolonizovali tu Austrálii a Polynézii, ti dávní naši předkové, kteří na těch lodičkách jako vždycky od ostrova k ostrovu a trvalo to sice tisíciletí, ale jako dokázali jako expandovat po celé po celý země kouli. A když by se vyřešila exotika, ale to už je jenom tohle, to je pořád hypotéty. To může být, anebo to vůbec není možné. A závisí to na tom, jaká je, řekněme, ta nová fyzika. Jo, ale to až na někdy příště. Ale absolutně, absolutní nutností, abychom šli na ten Mars nebo na ten měsíc, případně i třeba k těm červeným trpaslíkům, je to, abychom si udrželi tu naši zemi. Protože absolutně nevěřím v to, že by se dalo ze země uprchnout, jako kvůli třeba, že tady si zničíme životní prostředí a přesídlíme třeba na Mars, protože udržet nebo vytvořit podmínky pro život na Marsu je daleko složitější a musíte tomu rozumět daleko víc, než to, abyste udrželi to udrželi na Zemi. Takže dokud my nedokážeme si na Zemi vyřešit své problémy, tak si nedovedu představit, že bychom dokázali kolonizovat Mars. Asi tak bych to. Jo? Takže v tomhle případě. A i na té Zemi pokud chceme, aby ta technologická civilizace se řekněme vyvíjela, tak v tomto případě musíme vyřešit masivní produkci energie jako udržitelným a ekologickým způsobem, a alespoň podle mých jako před, jako podle mých znalosti, nebo podle toho, co si myslím já, tak to není možné bez těch jaderných zdrojů i tady na Zemi. Takže úplně na závěr to, co by nám mohli pomoci, k čemu by nám mohly pomoci ty jaderné zdroje, tak je návrat na měsíc, kolonizace Marsu, či cesta mimo sluneční soustavu. Neobejde se to bez toho. Potřebuje pro zajištění tepla, elektřiny i pohonu, čili všecko to, co je k tomu nutné. U radionuklidových zdrojů tak se obnovuje výroba plutonia 238, ale velice pomalým způsobem v Americe, Evropa se snaží, a i ta Amerika o tom uvažuje, o přechod k Americiu 241, protože tohle na to máme a tohle by ta Evropa mohla využít a umožňuje to ty radioizotopové zdroje získat. Reaktory ty zatím se příliš jako ve vesmíru neukázaly, ale snad začíná jejich renesance, výs projekt Kilopower, takže uvidíme v nejbližších letech, jak se to povede. Fúze a antihmota by sice mohly umožnit cestování k nejbližším hvězdám, ale zatím ty technologie na to nemáme. To teprve musíme vyvinout a u té antihmoty si to zatím ani úplně nedovedeme představit, jak by to mělo být. U té termojaderné fúze víme ty cesty, ale nevíme, jak to inženýrsky a všechno to je záležitost, na které ještě velká kopa inženýrů bude muset popracovat. Možná bude, možná i nějaká exotická fyzika, ale tohle je absolutně ve hvězdách a tam nelze říct, bude nebude. I u té antihmoty můžeme říct, principiálně je to možný, ta fyzika to umožňuje. Je to otázka technologií a inženýru. Ale u té exotické fyziky to nemůžeme říct, jestli to vůbec jako příroda umožňuje. No a jako nejdůležitější proto, je, abychom si zachovali tady tu zemi a aby byla aby ten život a ta technická, ne technologická civilizace fungovala takovým způsobem, aby to bylo udržitelné a ekologické a všechny tyhle ty věci, které, které potřebujeme k tomu, aby se nám tady žilo pěkně. Takže já nevěřím v útěk ze země jako do vesmíru. Já věřím jako v expanzi do vesmíru, ale v okamžiku, kdy na té zemi si dokážeme vytvořit třeba téměř ráj. Jo. Takže takhle děkuji za pozornost a pokud budou dotazy, tak rád odpovím. otázka je, jestli byste mohli rozvenout laserové zdroje pohybu, ale z hlediska toho, že ten laser je na Zemi a jde o vysílání nějakých raket, nebo řekněme spíš asi sond. jo, to se zase jako donesu. No. Fajn. Tohle to já jsem říkal, že se musím omezit jenom na určitou část, takže kolega tady, naznačoval takové ty situace, kde se předpokládá, že buď by se využil teda záření slunce, čili to jsou takové ty sluneční plachetnice, anebo by se ty sluneční plachetnice, pokud je chceme dostat dále, a to sluníčko jako už by v podstatě tam nesvítilo, tak můžeme udělat takovou věc, že vytvoříme jako laserový paprsek, který velice úzce směřujeme, a v podstatě budeme zářit na nějakou tu plachtu, která jako bude do toho vesmíru. Takovýhle testy, řekněme, tohle se předpokládá, dokonce jako pokud, já nevím, já jsem psal o tom takovýhle článek jako dost na osel, takže když tam se můžete podívat, tam se dají, rozebra, tam se rozebírají takové možnosti, že se to kombinuje. Průlet okolo Slunce, z urychlení a pak jako ještě lejzrové urychlování. To by muselo být pro ty větší sondy. Jako to, co vy jste tady naznačoval, tak to jsou takové ty projekty, ve kterých se uh, urychlují opravdu velice miniaturní uh, sondičky, uh, které jako tím pádem jako by bylo možné urychlit a v podstatě bombardovat uh, třeba okolí nějaké té hvězdy. Takovou baterii z těch mikrosond, které by tam nějakým způsobem, třeba buď společnou spoluprací nebo podobně, vytvořili možnost předat signál zpátky a nějaké informace. Tyhle z ty projekty jsou. To, co to potřebuje, je potřeba vyvinout ty příslušní lasery. A pořád je otázka, protože ty plachty musí být velice tenký, musí hodně toho vydržet. A ještě největší problém je, jakým způsobem potom zajistit, aby takhle strašlivě malé zařízení nějakým způsobem mělo možnost poslat tu informaci zpátky. Jo? Takže tam je těch technologických technologií na průlomě strašlivě, strašlivě moc. Ani ne tak jako v tom případě toho urychlení, ale to, jakým způsobem to využít, kdyby se to opravdu využívalo k tomu mezihvězdnímu cestování. Protože pro cestování v rámci sluneční soustavy, kde se v principu teď už máme metodiky, jak se dostat během v uvozovkách pár let nebo desetiletí do všech částí, tak to asi nemá příliš jako a poměrně velkou sondu. Takže když budeme, dokážeme takhle miniaturizovat, tak stačí jednu tu sondu a ta nám tam na Zpracuje tolik dát a vyrobí tolik dát, že teda to. Jo? Takže by to bylo pro to mezihvězdní. A tam teda bych řekl, že jeden z těch eh, jednak nasměrování, udržet ten směr, všechno tohle, to je komplikace, ale absolutně největší problém vidím v tom, jakým způsobem to udělat, aby ona potom dokázala poslat nějak ty zprávy zpátky. Jo? Hmm. To by muselo fungovat trošku jako roj včel nebo něco takového, že tam by se to jako dalo dohromady, ale jich spousta bude cestou zničených, to se předpokládá, že většina se nestrefí, jo, teď přiletí každá, vím, je to, je to hodně otevřený, ale je to jedna z možností. Já o slunečních plachetnicích jsem tady nemluvil, to jsem všechno vyhodil pryč, protože stejně tak, jako využití černých děr a takových jako, nebo uh, jiných, gravitační urychlování a tak, protože to jsou věci, které zase by to zabralo spoustu času. A Já jsem si jenom chtěla zeptat na ten Stirlingův motor. Jenom tak krátce, kdybyste nastínil. No, v podstatě je to jeden z takových těch mechanických motorků, kde v podstatě se studený a horký uh, médium se přesouvá a za, za, zajišťuje se ten točivý moment, jako který potom Můžete převádět ten mechanický pohyb, který převádíte na elektřinu. Čili čistě motory, který převádí, teplo se převádí na mechanický pohyb a ten mechanický pohyb jako se převádí na elektřinu. Čili klasicky. On jenom, že jsou různý typy motorů a tenhle ten je určitý jako speciálního typu já když mám nějaké povídání, co je víc zaměřený na to, tak tam mám i takový animaci, která ukazuje, jak to pracuje, jak se přelívá to horký médium a chlad, studený médium a tak, ale v podstatě je to jeden z takových jako docela pěkných typů motorů, který se dá pro tohle co využít. On je hlavně, že může být maličký, relativně jednoduchý a pokud je kompaktní, tak by mohl být i hodně jako safety z toho hlediska, že ty že by nemusel trpět jako takovými těmi mechanickými poruchami často. Jo. Ale jako chcete možná na to by byl nejlepší nějaký dobrý strojař tady, který by, který by to vysvětlil líp než já. Já jsem jenom fyzik, tak takový inženýr strojař by to řekl daleko líp. Kdyby nakreslil možná nějaký obrázky, kdyby to... Jo. Dobrý večer, rád bych se zeptal, proč se nepoužívá na sondách thorium. Teďkom jaké to? Jako myslíte, jako palivo pro reaktory, anebo palivo... Ano, pro... jako palivo pro reaktory. No ne, to je, to je, ten problém. Thorium je, patří k těm... Jo, takže to je, to je fajn, to já jsem přeskočil, takže to teď řeknu, to, to rád říkám, protože to je vždycky, jak, jak, učím jako jaderný inženýry, tak tohle to je základní věc, kterou si z fyziky musí pamatovat. U těch jader, je strašně důležitý, že jak protony, tak neutrony, tak hrozně rády se párujou do dvojic. To je jako dětičky, jako když je paní učitelka jako vede, tak se vedou za ručičku a pak jsou takový kompaktní, dobře vázaný a není to, že se rozprsknou do okolí a vběhnou někde pod auták. Takže u těch neutronů ty jsou taky rády, jako ty dětičky se držejí za ručičky, takže vždycky do dvojic. No. A teď když tam budete mít lichý počet, třeba těch neutronů, tak když tam přiklapne další neutron, tak on se spáruje do té dvojčky a uvolní se hodně velká energie. On má velkou vazebnou energii tím pádem a uvolní se velká energie a ta stačí na to rozštěpení. Čili na to ty štěpný materiály, které se takhle štěpí čistým záchytem toho neutronu, tak ty jsou právě ty lichý Uh, izotopy toho uh, daného uh, prvku. A to je třeba ten uran-235, to je plutonium-239 a uran-233. A teď se dostanu k tomu, uran-235 se vyskytuje v přírodě. Všechny ty další, co jsem řekl, tak se nevyskytují, ale dají se dostat z uranu-238, on má 92 protonů, čili to je sudý počet, 235 92 protonů tak byl lichý počet neutronů, tak z toho uranu 238 se dá vyprodukovat plutonium 239 záchytem a beta rozpady. A to se dá využít jako ten materiál třeba pro ty reaktory ve vesmíru třeba i to plutonium 239 nebo uran 235 a nebo u toho thoria, tak by se musel udělat ten thoriový cyklus. Protože to thorium je taky, že má sudý počet neutronů a musí se přeměnit napřed na uran 233, který může být tím štěpným materiálem. Jo. To je důvod, proč se zatím to thorium dominantně nevyužívá a proč třeba indové, kteří jako nemají uran, ale mají thorium, tak se snaží jako nalézt nebo vybudovat energetiku na jako na kombinaci rychlých reaktorů a speciálních reaktorů, jako které jsou moderované těžkou vodou, deuteriem, které mají lepší tu neutroniku, který zároveň ty rychlé reaktory i ty by konvertovaly zároveň to thorium 232 na ten uran 233 a zároveň by využívali jako ten uran 233 jako ten, to palivo. Jo? I normální reaktor, když funguje, tak část toho uranu 238 se přeměňuje postupně na to plutonium, takže on každý reaktor trošku víc spálí toho, i toho uranu 238 tohle, tímhle tím způsobem. Ale to, to samotný thorium jako, by, jako palivo nemohlo být. A konečně v tom vesmíru, kde my potřebujeme tam by na tu konverzi jako prostě nebyly, v tom reaktoru by se toho moc nekonvertovalo, takže tam by to muselo být na tom uranu 233. Pokud bychom neměli třeba uran a měli jenom to torium, tak bychom museli nějakým způsobem překonvertovat to torium na uran 233 a ten by se použil při těch kosmických reaktorech. Děkuji, já bych se chtěl zeptat, jestli vy jste zmiňoval vlastně u té fuze víceméně jenom tyto kamaky a jak, je to, jak jsou na tom stelarátory, skrz to, že co jsem četl, tak, že ty potřebují méně energie díky tomu, že to tam je tak jakože zamotaný víc vlastně ty magnety v tom. Nevím, jak to říct. Takže ten stelarátor vlastně ten první takový jako velký, který jako došel do té testovací fáze, tak je vlastně v tom v Německu, že jo. No, to je to, co jsem řekl, že jako nelze vyloučit nějaký technologický breakthrough. Něco průlom, totální průlom, jako technologicky. To by třeba mohlo být. Ale zatím, když to vezmeme, tak ten německý stellarátor, tak to je v podstatě něco, co je fantastická, jako inženýrská věc to udělat, propočítat strašně komplexní pole a všecko všechno to. A přesto, jako ten výzkum toho plazmatu a ta příprava toho plazmatu, pořád tam je na úrovni, že neúplně dosahuje toho, co, kde, kde už jsme dávno na těch kamacích. Čili je možný, jako musel by se postavit větší, zase musel na základě těch zkušeností, které budou, by se to muselo pokročit, aby to alespoň dohnalo ty tokamaky. Já neříkám, že se nemůže stát, že se ukáže, že to je ten pokrok, ale zatím, zatím je to v té fázi, že je to jedna z variant, které Možná budou, ale prostě do toho, co má udělat ten ITER, těch 10-15 krát víc energie než to, tak tyhle ty to by musel se postavit jako úplně nové na základě těch zkušeností, a to je zase obrovský krok. Jako i ten scellarátor, který oni postavili teď, tak prostě je, se stavil poměrně dlouho. A je to strašně důležité, jako v různých těch oblastech se snažit jako o to, O ten výzkum, protože není vyloučeno, že se ukáže, že ta jiná cesta může být lepší, efektivnější, ale zatím tyto kamaky jako mají největší perspektivu, jako nejrychleji dojít k nějakému výsledku. Tak já bych se chtěl zeptat, zda teďka ty nové reaktory, které se, se vyvíjí do, do toho vesmíru, jestli. Jsou udělány tak, aby se tam dokázalo měnit palivo, anebo jestli jsou udělány tak jako na jedno použití? Takhle, tak tam zase to závisí. Jestliže vyhodáte na tu, na tu sondu, jako, která letí někam k hranicím sluneční soustavy, tak tam pochopitelně ani neuvažujete o výměně paliva. Já si myslím, jako já to teď přesně nevím. Ale já si myslím, že oni ani u těch, o těch, řekněme, marsovských zatím jako neuvažují o tom, že by tam palivo měnili. Tím neříkám, jako, jak jsem říkal, jako jestli třeba tady se mluví o, těch, o, té firmě, která dělá ty tepelný jaderný reaktory pro ty tepelný jaderný motory, tak ona vyvíjí ty, ty člán, palivové články a já si myslím, že je dělá takovým způsobem, že by je bylo možno vyměňovat. Jo? Ale nevím, do jaký míry se o tom... Jo, tam to bude záviset na ty efektivitě toho, jestli to bude mít smysl nebo ne. Zatím ty projekty, které jsou pro nějaký pobyty kosmonautů a podobně, nejsou tak dlouhodobí, aby tohle to byl nějaký ten klíčový problém. Takže když oni uvidí, že je to jednodušší udělat tak, jako že to udělají na to jedno použití, třeba na ten, aby to vydrželo nějaký rok nebo půl roku, tak to prostě takhle udělaj. Ale postupně to určitě, pokud tam ty základy budou, pokud třeba na to měsíci to bude fungovat, tak, tak se to postupně, protože zase tam doletět a vyměnit to palivo tam je skoro dražší, než může být. Jo? Čili, ale jakmile tam bude základna, která bude pravidelně navštěvovaná, jo? tak v tomhle tom okamžiku už tohle můžu uvažovat. A pak je ale otázka, jestli není jednodušší jako odvíst, jako tu jednu bedínku s tím a přivízt tam novou bedínku s tím kilopourem, než vyměňovat palivo. Jo? Všecko to, tohle z to jako bude inženýrská věc, která bude záviset, co bude efektivnější asi spíš než... Kolik. Dobrý večer, já se chci zeptat na snížení cesty k Marzu, kvůli tydelce. snížení té radiaci, mm -hmm. ale přece Mars nemá ochranu magnetickou bálku, takže tam ty případně kosmonauti by dostávali taky. E, takhle, e, tam dostal, já jsem říkal, že oni budou mít něco při tom přeletu, budou mít něco při tom pobytu a budou mít při, něco při, tom, při té cestě zpátky. E, při, tom, e, při tom pobytu na tom, tak tam není magnetické pole, ale je tam atmosféra. Sice slabší, ale je. Další věc, která se pravděpodobně dá velice dobře využít, pokud, bude, pokud tam budou ti kosmonauti dlouhodoběc. jako pokud se předpokládá let na Mars a řekněme dvoutýdenní pobyt na povrchu nebo nějaký takový relativně krátký pobyt na povrchu a cesta zpátky, tak ten pobyt na povrchu jako nějak nedominuje a tohle. Pokud by se plánoval nějaký dlouhodobější, třeba rok nebo takhle, Zkrátíme přelet, čili několik měsíců přelet, rok pobytu na povrchu a let zpátky, tak v tomhle okamžiku už je rozumné tam dělat nějakou základnu, a v tomhle případě lze využít jako ten marsovský materiál jako stínění. Většinou jako ty, ty trvalejší základny jsou jako buď zakopaný částečně, anebo pokryty tou vrstvou toho materiálu, která by zároveň přispěla k tomu, aby ti kosmonauti. V podstatě se pohybovali venku jenom při těch potřebných pracech, ale ten hlavní část toho svého pobytu, odpočinek a všecko by dělali vlastně v těch laboratořích, které budou mít jednak hrubší stěny pro a zároveň ještě lze využít ten marsovský materiál jako taky, jako pro Velice podobně, tam je, to, je, to je ještě horší, že jo, ho, pochopitelně situace na Marsu, kde není ani ta atmosféra, ani to magnetické pole, a tam se jako opravdu velice intenzivně uvažuje to, že by se využíval ten materiál jako měsíční jako přikrytí a stínění. To je, tam jsou hrozně zajímavé věci, protože vysokoenergetické částice rozvíjejí spršku, tak teď je otázka, jaká hroubka, jaká, jaká tloušťka stěny třeba vám zlepšuje podmínky nebo zhoršuje, protože jestliže se vám tam vyvine nějaká hadronová nebo elektromagnetická sprška, tak může být, že vy jste měl nějakou částici, která byla relativistická, velice slabě ionizovala, čili tomu kosmonautovi by nic neudělala a ona se vyvine ve spršku, kde je mnoho částic, jsou s nižšími energiemi, víc ionizují a ta dávka je větší. Jo, čili to je jako docela zajímavé, jako ty věci související s radiační ochranou ve vesmíru a podobně, jsou hrozně zajímavé, ale je to na delší přednášku třeba někdy příště.